Dáme na psání tady píseň, která je pro všechny, kterým se maturita nepodaří, ale píseň se jmenuje Antidepresivní rybička. Je to trochu rychlejší, aby to byla jako ta poslední sonka, rychlá, nic lepšího neumíme. Ona má antidepresivní rybičku, vytetovanou na nejtajnějším místě. A možná i pod prstem, a možná trochu níž, no no. Ona může všude prostě tam, kam si vymyslíš, a ona a nebo prostě každý, koho si